Ještě než přistoupíme ke statistikám kanálu, musím vás ač velice nerad upozornit na takovou věc. Rozmohl se u mě na kanálu takový nešvar. Jednu skupinu lidí velice často spojuje sprosté slovo. Zejména pak jedno slovo. Je to slovíčko. Trolling. Tak a teď konečně k těm statistikám kanálu. Letos jsem byl hodně aktivní na YouTube, jelikož jsem nahrál 184 videí. Vy sledujete 184. právě. A začneme červencem. Co se událo na mém kanálu? 19. července jsem dosáhl 1000 odběratelů, za což vám ještě jednou děkuji. O týden později jsem získal kartu komunita, přes kterou vám aktualizuju nejrůznější novinky. Až do 7. září jsem v anonymitě, pak jsem se vám představil v tom legendárním úvodu v Brejvích. Podívejte se na kousek. Haha, to byl úvod, co? No, já jsem si na úvod říkal, jako, když máme jít za debila, tak ať podádního. Tak. A v říjnu jsem začal natáčet vlastní pořad Česká pruda, parodie na pořad České televize Česká soda. Dále jsem se naučil digitalizovat videokazety a audiokazety. A ještě videokazety z naší videokamery, kterou už bohužel nemáme, protože jsme se jí zbavili. Prostě ND odešla. Jakoby si do země propadla. Tak, doufám, že jste si dnešní parodie užili, přeji vám všechno nejlepší do nového roku 2022, ať se vám moje tvorba dále líbí a užijte si zbytky roku 2021. Mějte se hezky, čus.